nebo nikdo, aby jsme šli zatím, ty vole. Co jsou tak? Co kameruje? Ale on kameruje! Počkej, až zatočím, bro, tak se válí, že všichni všichni všichni. Hej, Slovák! No, ty to je, jak jí to hodí, bo. Je, hele! Kluši, stoj! Stoj! Slováků! Hej! Otrpeš to, otrpeš! Hej! Vrací, výzora si jela mál, to možku bylo větve. Potřebujeme jít dál. Počkej, jsem tam se nechábej do toho. Potřebujeme jí šoupnout trochu. Hej, by orvalo větve.